Monster in my pocket je hra na NES. Je to hra na přání od Filipa tady. Nic mi to neříká, takže uvidíme, co to je. Z roku 91, takže nová hra. To zní jako nějaký intro. Je. No. No aha, to je kapsa, to jsou ty monstra. To bylo celý. Tak start. Pro jednoho. První hráč Vampire. A tamhle to druhý, to bude Frankensteinovo monstrum. Ale to si to nemůžu vybrat. Proč? To asi prostě je daný, že druhý hráč je teprve tamhle ten monstrák. Ještě jsem zkusil mohl select zmáčknout. No to je jedno. Aha. Poslal jsem moje sluhy. Během toho, co jste se dívali na televizi. Porazí vás. No tak, Varloku. My tě porazíme. To mělo být asi jako, ale no tak, my tě sejmem. No my tě sejmem. Tady se musí dbát i na intonaci. Tak, já si to pauznu a nezapomenu si posunout tentokrát kameru. Tak, co tady za šílený barvy, to zelený pozadí. Mlátím a mám double jump. Čekaj, skočím málo, skočím hodně. A jde to hodně a ještě double jump. Počkat, double jump dlouhej a double jump krátkej, to už asi neodměřím. Tak ten druhý jump už nejde, je furt stejně vysoký, se mi zdá. No tak teď jsem to. Tak nevím, no asi ne, ale snad to nebudu potřebovat. 10 životů na začátku nedostanu samozřejmě. Počkat, já mám otočený tlačítka zase. To ne, to by nešlo, to musím okamžitě napravit. To bych si celou dobu plet, pak bych si to změnil a pak bych si to plet, protože už bych si na to zvykl. Takže tady máme C, tady máme X. Tak, a teď už je všechno v pořádku. Jo, teď je to ono. Počkat, ještě se podívám, čas tady není. Říkám, že se podívám. Nebudu otravovat. Stopa vzdu. Životy 3 zřejmě, potom 55 bodů. A to dole bude asi nějaká životnost. A tamhle vpravo už nic nebude. Asi ne? To je pro druhého hráče, oni budou hrát asi dva na jednou. No tak, o to je to jednodušší. Jo, takže já hraju ve obřím světě, když jsem vylez z té kapsy. Tamhle ještě, hele klíč. Ne, seber ho. Ježiš, ono sebral takhle, já myslel, že si ho dá do kapsy. Můžu asi po někom mrsknout. Jau. Vrátit se nemůžu. Co teda tady? A tam jako vylít nemůžu? Sakra, dole se nějak rojej. Lepku na mě poslal, ta pojede asi nekonečně dlouho, jak tak na to koukám. Já skákal. Ona se teď zastaví. A ono, když seknu a skáču, tak on skočí a dodělá tu animaci. To mi ubírá na akci. Tady bych mohl určitě vyskočit, jo? Nemohl. Do šuplíku nemůžu. Já jsem zapomněl na ten double jump. Nahoře jsem u toho klíče mohl vyskočit asi. Jsem sebral, že...
jedno životnost a furt mám ubráno. Ale někam to vede, dokonce se tudy asi musí. Co to bylo? Co to je? Jaký ježibaby, fuj. Tady do dálky skočím. To nikam nevede. Takových nepřátel tady. No, a já už mám dost ubráno. Tady bude boss. Ne, bude tady jenom konec. Potřeboval bych nějaký ty lékárničky. Nějak nevidím, na co můžu skočit a na co ne. Tady na to určitě jo. Jo, životnost. Takže já mám 3 chybějící. No, to dodá 1. Tohle zrcadlo tam nebudu vidět, ne? Skočím nahoru. A když jdu takhle horem, tak mám pocit, že dole něco vynechávám. Což nemusí být pocit, jo. To může být jau. To může být pravda. Samo to běží z kopce. Prostě nějak do ty bíhá, ne, brzdí. Ježiš, to jsem přesně čekal. Když on než skočí, tak to chvíli trvá. Mně stačí jednou zobnout, to je po mně. Že jsem nešel spodem, tam by to bylo určitě bezpečnější. Já tady vidím metr pod sebe. No, dobrý, no. A co teď? Skočí do dálky. To bude smrt. Ještě jsem to sebral. Na toho ptáka ještě úplně nevím, jak mám jít, protože on na mě nalítne. Jenom prostě včas seknout. Zase, tady to bych řekl, že do toho výklenku můžu skočit. A sakra. To bude posák. To nepřežiju, když to jako bez ranění ho dát, jo. To je nemožný. Že uvidím po první životě. A navíc on začne dělat něco jiného, určitě ještě. A já začnu dělat blbosti, to je jistý. Parchante jeden, nařežu ti. Pak skočí na hlavu, že nebudu moc uhnout. Hele, a co mu sejmul? Tak to jsem nečekal. Bonus 0. Velký potíže v kuchyni. Takže já jsem se probojoval do kuchyně. Ten zase po mně bude útočit, ne? Ne, jenom míru milovně leze. Je to dobrý. Zase ten klíč. Nemám náhodou ten klíč donést do exitu nebo něco? To přece není normální, aby tady byl na začátku dvakrát ten samý klíč. A za celou dobu nic. No, tam neproskočím. Ne! Do prčic. Aspoň na sebou nemusím tahat, protože by to bylo určitě stejně k ničemu. Ne, mám plno. To jsem teda rád, že mi to doplnilo, ale chtěl jsem se radovat, že si doplním já. Chtěl by to nějaký upgrade, abych ještě střílel do dálky. Tady jsou? Hele, já jsem se dostal sem nahoru. Kam jsem myslel, že se nedostanu. Takže já půjdu sem doleva. Kam si myslím, že se nemusí. Cukr kostkovej po mně útočí. Je to jabko. Tady musí být nějaký život nebo něco. Jo, ono to vede dál. Já jsem šel jako dobře, jo. Napsal, že mám jít doprava. Ježíš, co to je? Vajíčko větší než on. No, konečně nějaká životnost.
radši pryč, tam někdo už zase vylízal, já když je nechám moc rozkoukat, tak oni jsou pak nebezpeční. Tohle jsem sám nečekal, že to zvládnu vymlátit. To ovládání, jako hejbání je docela akční, ale s tím sekáním je to takový pomalejší. Ježíš, tohle už jsem taky někde viděl v nějaký hře, jsem byli hořáky. No. Naváděcí duch. No, nevím, proč tady občas hořejí hodně a občas málo, když je to úplně jedno. A samozřejmě je to nespravedlivý, že ty nepřátelé přesto vesele chodějí. Skoky do neznáma, nevím, no. Konec. To už je boss. Já! Mraznící boss. Ten parchant, on místo, aby šel furt tam, kam má jít, tak se otočí. Aha, jenom když ho pošimrám. Se naštve, když mu jednu plácnu. No, vypadá to, že je to lehký, ale stejně to nepřežiju. Teď jsem skočil blbě, no. Mi to neudělalo double jump. Jo, já se připoju rovnou sem. Ach tak. Počít. To skákání. Zároveň s tím sekáním není akční. Ale tohle bylo jednoduchý, jo. Jsem jenom zmrvil, no. To by jinak šlo. Hele, bonus. To jsem možná měl i předtím bonus nějaký, jenom jsem se podíval pozdě. Krize z podzemí. Vlastně něco lítacího s nájezdem. Z dálky najíždí. Já bych mohl možná i dolů, ne ještě. Tam něco tam je, ale... Já tam stejně musím, no. Tohle je těžší než ten boss? No, oni to věděli, proto jsem dali dvě lékárny. Jsou nějaký ty golfové míčky. No jasně, ještě si střílejte. Bych se tomu vůbec nemohl vyhnout. Tyhle nějak přede mnou brzděj. Kdyby ty míčky už přestaly, tak bych ještě měl jako naději. Životnost, prosím. Dobrý. No tak to nebylo taky tak strašný. A je boss, jo, už zas. To snad ne. Do nějakého kanálu padám. Ne, ještě to není boss. Naštěstí. Mě to zaleje určitě. Na to věděl. A tak trošku jsem tomu nechtěl věřit, takže jsem to vyřešil, že teď to už vím. 100%. Životnost. No, je to opravdu nějaký kanál. Nějaký divný ryby. Zase na druhou stranu je dobrý, že já když udělám ten útok, tak on tam jako chvíli zůstane. A ještě furt je aktivní. Že nemusím zabít toho nepřítele, nemusím to tak přesně načasovat. No, že on mě tady schodí dolů. Ani mě nepotřeboval schodit dolů.
A schodil mě rovnou, samozřejmě, těsně před cílem. Jasný, to nesmí chybět. A boss. Ježmarja, taková chobotnice. Mám zabíjet do těch chapadel, to asi ne. Asi do oka. Tady pšoukne. To znamená, že tam bude něco vylejzat. No jasně, mám jí mlátit do hlavy. Kde ona mě taky mlátí? Už nejsem naživu. Pšouká tady. Já si stoupnu vedle. No a stejně to kuchne. Game over? Tak první dva bosové v pohodě. Já se teda připojím. A tady u toho nevím, kam, jako kde mám se schovat. Možná zkusit kuchnout ty chapadla a pak teprve do držky, to by šlo. Bych chápal. Já jsem myslel, že mu uteču, ale ne. Je, hele, ono to jde rozstřelit ten ohýnek. Tak mě tady dodělají tyhle ty obyčejný nepřátelé. No, lítáci. Ještě zabijou ty golfové míčky. Samozřejmě nemůžu tamhle na ten rantl. Radši ani neskouším je zničit, ty míčky, protože by to náhodou mohlo jít a bylo by to pak moc jednoduchý. To nebylo dobrý. Ještě že brzděj. To se mi moc nevyplatilo. Zase do kanálu. Musím se vrátit a jít dopředu, abych měl velký výhled dopředu. Jinak bych šel úplně u konce obrazu, to není dobrý. No to prostě. On vždycky udělá ten milimetrový krok. No a když mě obklíčejí, tak já nevím, jako co s tím. Já jsem blikal, ono mi to ubralo, i když jsem blikal. No když jsou takhle dva vedle sebe, tak to prostě, to se nedá. Mám plno, je to dobrý. Budou ryby, co když takhle poběžím a necháme bejt. Tak se nic nestane. Teď hlavně mě nesmí schodit dolů. No, no, nevím, na kterou stranu mám být otočený. Prčic. No jasně, jo. Tady člověk jak potřebuje se rychle otočit z jedné strany na druhou během toho sekání, tak to nejde. Takhle to jde, ale když mlátím, tak to nejde. Počkat, schovám sem. Myslím, že jsem trefil ten paznecht. Nebo se mi to spíš jenom zdálo. Já půjdu sem a teď se podívám, nebudu sekat. Tak jsem asi nesek, on sám bliká modře. Já to musím přijít nejdřív. Teď bych ho seknul a teď bych zdrhnul. Takže jako vždycky jednou seknout a pak zdrhnout, jo. Čekat, ještě si to ověřím. Nechám ho vylíst máchnout. Teď bych jednou seknul, utek bych. Tak jestli mu nejdou sejmout ty pařáty, tak takhle. Máchne, přijdu, seknu, uteču. To bude dost zdlouhavý teda. Ale ještě jsem ho mají znovu, když zalejzal. Ale asi to bude ono. Takový pomalejší způsob. Dvakrát to šlo. Jo, takže čtyřikrát. Zvládnu to čtyřikrát maximálně. Za jeden výlez.
pomalejší, tak jenom třikrát. Teď to zvládnu víckrát. Tentokrát pětkrát zásah. To nebylo dobrý, ale vyšlo mi to. On mě možná zabíjí jenom, když je modrej. Jau, co to bylo? To už dělat neměl. Tady nařežu, tentokrát pořádně. A je tu hej. Tak. Jsem se trošku odvázal, když jsem měl dost životnosti. A nebylo to moc nebezpečný, mohl jsem se schovat vždycky, než vylez. Katastrofa ve věži. Ježíš, doleva mám jít. To jsou nějaký podběráci ještě ke všemu. Nemám rád lítací nepřátele, který ještě dělají nálety. To je ještě lepší. Jo, aha. Mám jít nahoru. To vemu radši tady jednou stranou. Jo, bude tam podlaha. Nerad bych bojoval. Čekat, co je tohle? Nezapíchnu se o to. Radši to přeskočím. Životnost. Asi se tudy mají? Sem doleva. Počkat, tohle jo. Aha. Takže asi to budou bodáky. Já to zkoušet nebudu. Co je tohle za Santa Clause? No, z obou stran jdou na mě. Tohle byla životnost, kterou jsem nepotřeboval. Jak to? Asi jich měl spadnout dolů. Ne, proč mi plnějí ty mý přání hnedka? Druhý přání. To nebylo dobrý. To bylo přímo zlý. Takže já tam skočím, on mě majzne a nesmí mě majznout. No. Tak já na schvál půjdu jinam. To vemu tudy. Já nemůžu tam jít nějak jako ručně? Takhle. Tohle to je prostě asi nejrychlejší stejně. A chci sem. Nejde. Kdyby mě aspoň neodstrkovali, když mě někdo trefí nebo něco takového. To bylo celkem bezpečný, ale ono jak mě někdo odstrčí. Ježiši. Tak potom, sakra, to už jsem tady. Tak pojďte, lítejte. Jenom mě neschazujte nikam. Teďka se mi zabil oba najednou, se mi minule nepovedlo. Nevím, jestli oni se vracejí. Kdybych ho třeba zabil nahoře, takže už se nevrátí potom. Tak. Teď já tam musím skočit. A když on bude natahovat, tak ho musím přeskočit. Uf. No tady jich bude milion a všechny mi budou schazovat do díry. Kolik chce rány? Já myslím, že dvě. Tři. No lékárna to mi opravdu pomůže, když spadnu. Tak. Ježišmarja, co to je za level?
ten už bude poslední. Jsem mu to viděl na očích. Sláva. A nebylo to tak hrozný, ale bylo. A co to je? Já se ani nemůžu nahoru. Tady jo? A jak to? Moment, já chci dolů. No už nemůžu. No, tak nic, no. Já jdu pryč. No, nějaký kungfista. Úplně nevypadá jako kungfista. Spíš nějaký pračlověk. No, ještě jo, to zabrzdí ten útok. Radši po jednom. Čím dál více jich tam. Cože, dostal jsem život? Asi jo, mám 4 životy. Za 500 bodů. To bude nekonečný tohleto. Dělám to vůbec dobře. Není to nějaká nekonečná věž, která nikdy... Jo, počkat, to byl vlastně tak... Ten level jmenoval něco s tou věží. Tak to jo. No a už tak bude konec. Už to vidím. Mě by možná šli nějak úplně přeskočit, že bych je vůbec nemusel řešit. Aj, ježiši. Jsem se díval, jestli mám ubráno, jestli si to mám vzít nebo nechat na potom, no. A pak už jsem to nezvládl. Zase nějaká propast, ale nevím, jestli na to můžu spadnout. Můžu. Ježiš, výtah s nálety. No to nakonec nebude tak těžký. To bude docela naučitelný, jenom se zžít s tím speciálním útokem. Takovým zvláštně přetrvávajícím a pomalým. Tak. Takže můžu jít i doleva. To jsou dvě lékárny. A tam je konec, já si to dělat doleva, do prči, co je? Nějaký skřet. Kde pojede? To chce zabít. Aha, mě to přejelo. To nevím, co jsem proti tomu měl dělat. Jau. Jau. Co mi přestává líbit, asi to nepřežiju. Všechno mě tady zabíjí. I ten hák, který nic nedělá. No, konečně jsem to jednou přežil, no ale to už mám nula. No tak co já tady? Nevím. Ten hák mě nemůže zabíjet, přece. No to je přesně to, že jsem stál v té animaci toho útoku a už jsem dávno dával doprava, že chci jít. Teďka budu kašlat na hák. A on si odjede nahoru, parchant. Zrovna, když to na něj vymýšlím. Přejde tím hákem. No konečně je po něm. Tak to nevím, jako jestli jsem to měl přeskočit takhle. Takhle ten hák, když jel. Že ten vršek háku by mě nezabíjel od spodek, jo? Tak to nevím. Orientální iluze. Jsem v nějaký bambusárně.
1600 bodů. To bych mohl dostat třeba za 2000 život. To vypadá jako, že jsou omotaný nějakýma nábojema. Ježíš, zase nálitáci. Ale nemají zbraň. Já radši budu zabíjet, nebo oni mě nějak doženou potom, pak tam budu mít víc práce. Ten zezadu by mě došel. A už mám skoro 2000, tady to nějak přidává hodně. Ale to mi asi život nedá, to je nějaký moc snadný, moc rychlý. Než ta první, no samozřejmě, než ta první pětistovka. A líbí se mi, že jsou tady takový šikmý plochy, po kterých se dá normálně chodit, v různých úhlech. To se často ve hrách nevyskytuje. Tady je díra. Prčic. A nejhorší je, že mě tam něco bude čekat. Já tomu skočím na hlavu, ono mě to schodí do díry. Jako bych to neřekl, no, já jsem tam radši spat rovnou. Jako, jsem mu to ulehčil. No jasně, dejte mi tam lékárnu, že jo? Když se tady zavraždím celý, tak to mi pomůže. Snatej drát. A radši vylezu nahoru. To mě asi bude zabíjet. Já myslím, nestřílej po mě. Já jsem čekal nálet. Čiže zapíchne mě to, když půjdu tudy. Nezapíchne. Když na to spadnu, to radši nebudu zkoušet, dokud nebude nutnost. Šroub. K čemu? To zase jenom, že to mám hodit, jo? To je blbost. Přece. To mám určitě donést někam do exitu. Jsem to tady tak hezky umístil, že už to nikam nedonesu. Ani bych to nedonesl, protože bych nemohl se s tou mlátit. To asi ne. Tak nevím, čemu to je. Jako, že občas potkám nějakou takovouhle věc. A můžu ji jenom po někom hodit. Zdá se mi to divný. Ale asi jo. Radost, že jsem ho sejmul. A on tam vyleze další. Tady asi nepřežiju. To je srabácký robot, on na mě útočí, když jsem k němu zády jenom. Tak pojď, využít jeho srabáctví. No, tak obírám se s jedním a druhým mě sejme. Radši půjdu sem nahoru, tady budu bezpečí. Na tom dokonce musím. Lékárna. Hurá. Jo, zase tyhle ty, co si zapomněli samopal doma. A zase šroub. Zase ta záhada. Jako jo, zabije to oba, ale... Ježiši! Jsem ho přehodil. A na voset bych si to mohl vzít. To ale nesměl hodit zase za obraz, že jo? Do dálky. No. Ne, musím si narovnat obraz, tak. Jaký zvuk se stal, že by život? No tak vidím, že to jde sestřelit, tak se snažím se to sestřelit a to minu, ale ono mě to nemine. Ježiši, jak to? Má házet nějak inteligentně. Je to k něčemu bylo. Ne. On to hází prostě jakým obloukem, aby nikomu nic neudělal. No konečně. To vemu radši ručně. To je mnohem méně nebezpečné. To se jenom chci donést k bossovi. Obraz ne. No prčic. Net.
Jak lítně jsem to měl hodit. Co? Je tady boss? Bohužel jo. Já nic netrefil. Takže to je k ničemu. Počkat. Tak kdo bude pravej? Ty? Doufám, že jí to pořádně ubralo. Vypadá to jednoduše. Takže teď umřu. Myslím, že by to mělo brát víc, protože těm obyčejným nepřátelům to bere víc. A sakra. Musím přelítnout. Teď už by mohla umřít baba. Šla ze špatné strany, zase neměl na cvičení. Prčit, zase ten double jump nějak nezafungoval. Furt bude tady vlevo. Nejlepší je ze zora. Takový nejbezpečnější. Ne, zase tady. No, ona ví, že já to nemám rád tady pocáď. To bude dělat už furt, že jo. Tak už začínám pochybovat, že to je opravdu účinný. Trošku víc než to moje mlácení. Asi to vemu do vlastních rukou. Je, úplně z jiné strany, to jsem vůbec nečekal. Jak to, že mě nezabila? Jsem si řekl, už mě sejme, tak aspoň to ještě hodím do ksichtu. Ono nic. Co je? Jsem se nějak zmodral z toho úplně. Žiju. Vemu si to do dalšího kola světa. To mi určitě seberou, to znám. Tak. Šestý. Poslední bitva na monstřím kopci. Tohle je monstří kopec. Nevypadá, vypadá jako monstří díra. Takže jeho hlavu hned. A zase, tady je dobrý. Že zase tady můžu chodit takhle do kopečka a nemusím skákat, nezaseknu se tam. Prostě jenom jdu a on to vyleze sám. Ježíš, voda, oheň, všechno tady. Oheň, voda, vítr ví. Já nevím, co s ním mám dělat. No, asi tohle, no. Rychle ho prostě zabít. Jsem skoro na pokraji smrti, sakra. Ale už asi nemám připojení. No, takže vy se rozebíháte. Je furt lepší, než kdyby lítali. Teď udám tenhle přetrvávající útok, takže to je v pohodě. Tady si napíchnu hlavu, takže nebudu... Nesmím dělat. Ono je to zabilo. Konečně nějaká spravedlnost. Nesmím dělat double jumpy. Ne, no to je vždycky nejlepší, když je to spravedlivý. A prostředí zabíjí nepřátele. Nebo když se nepřátele zabíjí sami mezi sebou. Čeho zabiju, protože kdo ví, co tady teďka vyleze. No jo, já to věděl. Čtyřhlavá sáň. To vyleze znovu, to tady nebude jenom jednou. Ale kuchne mě teďka. Už je to tady. Já tam radši nechám. Ona se vrací. No, tak teď ji budu muset zabít, ale. Tři rány do lítajícího parchanta, kterého se nesmím dotknout. No, tak ten mě popravil další. No a to je konec, jo? No jo. Sakra. Game over.
Skoro 4000 bodů. Hele, ještě jedno připojení. No, to jsem ale zase úplně na začátku, že jo? No jo. A teď už vím, jak na to. Tady na to prostě rychle mlátit jenom. No, co, vypadá to, že to nepůjde, ale ono to jde. No, proč jsi ještě o milimetr se měl jít blíž. No a stejně, teďka mě kuchnul, no. Tady půjde zezadu ještě. No, tak já nevím, tak před chvílí jsem si myslel, že stačí rychle útočit a teď to nestačí, no. Já mu uteču radši. Má malý nožičky, takže nestihne doběhnout. Já mám hezky animovaný plášť. Nohy moc ne. Jsou takový cukatější, ale ten plášť je pěkně animovaný. Plynule. Ježiš, jsem si stoupnul klidně. Dobře. Žádný nebezpečí tady není, nechám si ho naběhnout do ksichtu. Tohle už nebezpečí je. Tak bych ho tam prostě nechal. Tam budou lítat dva za chvíli, že jo. Samozřejmě, no tak to je pěkně v háji. Já nevím, jak tohle to mám zabíjet nějak jako normálně. Já jsem dostal život za 500 bodů. To je rychlý tady, no. Já opravdu musím po jednom a zdlouhavě ho zabíjet. Nejdřív ho musím nalákat, aby vystřelil, ale netrefil mě, což se mi nepovedlo. No. No, když ho netrefím, tak co s tím, no? Dobrý, no, ještě dva. Já jdu pryč, když jsou dva, tak a těch je tam 10, to už není rozdíl. Je tady hezký pozadí. Modrý cihly. Hehe, nemáte dosah. Jsem na ně vyzrál. Tady něco vyleze. To je jasný. No jo. Ježiš, oni skočili takhle trapně úplně rovně dolů. Ty parchante, tak choď nebo dělej něco normálního. Ne, oni nebudou dělat normální věci. Já tady budu prostě jenom takhle sedět. Nebo budu stát, to je lepší. Budu stát. Hm? Dobrý. Stačí jedna rána, jsem tu hej, ale zatím to vychází. No, dobrý. Aspoň nějaká taktika. Už je konec, jo, když jsem na to přišel, no. Někde nějaká život... Ne, to když se posouvá jedním směrem, tak už se zpátky nedostanu. Ježíš, zase tenhle ten mamlás. No, no. Asi podle mě jediný, co mě napadá, přiběhnout rychle k němu, než ještě začne foukat. A pak se skrčit, on začne foukat a mezi tím ho mlátit. Ale musím být dost blízko, abych na něj došel. Jediná šance, co mě napadlo teda. To zkusím. No. To je ono, jenže se mi to třeba takhle nepodaří. Nebo takhle znova. Takhle to musí být. Musím na něj došáhnout. Teď jsem na to přišel a zase konec. A ještě mi to dá životnost, když já mám tady plno. Jaká divná muzika, není tady boss. Asi to tady radši nechám, kdyby náhodou, se stejně už nevrátím, že jo? Ale kdyby náhodou tam něco odstřelilo. Ježíš, zase dolů. Zase tady budou okna. To asi ne. No ale tenhle mamlas, ten už tam byl přece. Ten byl dobrý, první boss. Jo, teďka tady budou asi všechny bossové dohromady. Tohle se nebojím. Tohle je taková lama. Tu hej? Je. Spad na držku.
On byl takový schrbený, to nespat moc z velký vejšky, jak to už moje vadí. To byl druhý boss. Byl ten mrazák. Byl takový horší trošku, no jo. On sám asi nic nedělá, já musím vždycky majznout. Tak se rozeběhne, pak hází. To jsem přesně věděl, že nemám dělat. Tak, hoď. Sakra. No, dvakrát do něj seknout a pak čekat. Že poběží dál. Už by mohl lehnout. A možná nepotřebuji ani ty double jumpy tady dělat. Ale je to bezpečnější, jo, už padá. A teď to začne být horší, protože ty tam bude ta chobotnice, ne? Nebo co to bylo. A to byla vlastně jednoduchá. Zmizlo. No jo, už je to tady. To by neměl být problém. Asi to nějak nevylepšila. Tak musím pomalu. Jednu ránu vždycky. Ta nepařád. Já ji možná zabijím ze špatné strany, nebo? Nebo je to jedno? To je asi jedno. Krácený sek. A ještě jednou, když zalejzala. Máchne chapadlem. Ono mě asi zabíjí, jenom když je modrý, protože já kolikrát mi přijde, že krz něj proletím. A nic se mi nestane. Ale testovat to nebudu. Mám dvě životnosti. Prčic, no. Jako kdyby to skákalo hned, když chci. Tak by to bylo dobrý, ale ono to prostě dodělá tu animaci a já nestihnu už odskočit, i když to zmáčknu včas. Tak dobře, jenom dvakrát. Teď už jde o život. Už by mohl chcípnout taky. Tak. Teď zařveš. Nezařve. Minule jsem mu naklepal, protože jsem měl životnosti dost. A sakra, teď se nějak moc ukraje. Co dělám? Já jsem se zamyslel. Já jsem měl sekat jenom dvakrát do prčic. A teď už umře, jo? Když už jsem ztratil život, tak teď už může umřít. Teď už tady zůstanu i dobrovolně. No, je po něm. Ještě by to chvíli trvalo, no. No a teď začne problém, že jo? Co tady bylo? No počkat. Ale já jsem tu bábu zabil tím šroubem. Bez šroubu já neumím. Ale ještě předtím mi něco dávalo zabrat. A to bude teď. Jo, to byl ten na tom háku. No, s ním nevím co. To mě kuchne. To je po mně. Kdyby jezdil jenom takhle ze zhora, v pohodě. No, tohle nevím, jak mám přežít. Musím se skrčit, nebo... Nevím. Nevím, co s tím. Jediné, co umím přežít, je tady, když jde ze zhora. Ježíš, on šel nahoru, tak teď jsem se zabil úplně dobrovolně. To stejně nepřežiju.
A přijde zleva. Mě zabije. Mě zabije ten hák prostě. Takže to musím nějak přeskočit. Ale nevím jak. To nejde. Jako normálně by to šlo, ale tady to nejde, protože on tam vystřelí ty kuličky a i kdybych to přeskočil, tak mě trefí. Nebo kdybych se skrčil, to mě ale taky podle mě sejme. A nic jiného mě nenapadá, co s ním. Já na něj ani nedošáhnu. Mám ještě jeden pokus, teď když to umím, tak bych tam vyplejtval víc životů. Zabil bych ho, pak tu bábu nějak. Bez šroubu teda nevím úplně jak. No jo, jde to změnit. Takže já zkusím teďka za toho druhýho. Třeba bude mít nějaký lepší jiný útok. No, vypadá, že má stejný. No a teď už mě tady nic nepřekvapí snad. Já můžu svištět do exitu. A ten klíč ani brát nebudu. Mě akorát zdržovalo. Možná by to bylo horší. No ale ten první byl animovaný líp. Tenhle je takový, takový kolohnát a nevlaje mu ani bunda. Má tak nějak málo barev, se mi zdá. Co kravas tady je? Vlastně. Hlava, házení hlav nebo kutálení hlav, to si pamatuju z Amiga hry Yojo. Taková mlátička. Tam vím, že se kutálely hlavy. Aspoň myslím teda. Myslím, že jo, sám si to s něčím nepletu. To je docela moje oblíbená hra. Životnost. Teďka půjdu spodem schválně. Minule jsem šel nahoru, jestli to bude k něčemu dobrý. No. Tak z jedné strany na mě jde, masakra. Z druhé strany vím, že udělá nálet. Ten blbec dělá nálet dolů, když jsem nahoře. Mám tam padat, jo. No. Pravdu, že jo? Stejná situace, ale tentokrát jsem to vychytal. Spadne on dolů? Spadne, parcha! Jo, já jsem na schodech, už to chápu. Já furt, co to je, sakra. Jsou schody a zábradlí. Jo, už mi to docvaklo. Minule, jak jsem jel tak dlouho šikmo dolů, jak jsem běžel pospátku, to bylo zábradlí. Nahoře na zábradlí, na tomhle tom. Na těch schodech jsem byl. No, to jsem nemohl vědět asi. Já jsem to bral, že je to jenom nějaký prostě prostředí. Ale ono ne, ono to má smysl. Životnost asi hodí. Jak to, že útočil z takový dálky? Proto jsem šel zpátky. Aby útočil až potom, až na ně budu připravený. Připravený byl, ale blbě teďka. Radši předem musím mátit. Tohle taky radši zabiju předem, to levo. Moment. No, dobrý. A tenhle můj oblíbený boss. Co dělá? Proč to hází takhle šikmo blbě? Tak, tak teď to házíš dobře. Ten nůž, on jde sestřelit ještě ten nůž. A žázet ten dolů, hezky. Jau, on ještě zabije poprvý, ne? Dobro, tady se dotýkám toho nože. To není dobrý. Hej, trošku mi dal zabrat tentokrát, ale dobrý, neumřel jsem. A za chvíli budu mít život, až budu mít 500 bodů.
Takže kuchyň. To by mělo být ještě v pohodě. Duchové. Klíč tam nechám. Horší to bude s tou bábou. Nebo s... No s tím jeřábníkem nevím, co mám dělat, takže tam ani nic nevymyslím, ale u báby budu muset vymýšlet. Je otázka, jestli spíš bych neměl si vzít na ní ten klíč, zabít jí s tím klíčem. Potom jí zabít nějak ručně. Jsem jí zkoušel, já jsem přemýšlel, že jí zabiju teďka ručně. Takže nedopadl na ten sýr, ale mě na hlavu. Tam. Když dobrovolně nejde zabít, tak za trest bude žít. Takže teď jsem na kuchyňský lince. Někdo jde za mnou, ale já mu uteču. Vypadá to, že ne. Když, no, tak se rozhodněte, nějaký pravidla tady dodržujte, ne. To vajíčko mi neházel na hlavu. Nechal mě předtím projít pod ním a hodilo až potom a teď mě opustí na hlavu klidně. Mění podmínky za jízdy, to je jak Facebook. Teď se asi vyplatí pomalejší postup. Hořáky. No, to je nespravedlnost, že jo? Tak dobrý. Trošku víc naživu. Ještě víc naživu. A zase ten klíč. To je záhada. Opravdu to má být jenom kvůli tomu? Jen to hodím na hlavu? Nějak se mi to nestalo. Teď to budu zkoušet ho zabít tady s klíčem. A dopadne to špatně. No, to dopadne špatně asi i tak, jak tak na to koukám. Jo. Ty double jumpy se mi občas nevedou, no, pak to takhle dopadá, no. A on sice o život víc, takže vlastně jako kdybych neumřel. No. Musím ho zabít klíčem, ať má radost. Ani... No a zase ten double jump. No, teďka tam nebudu čekat. Když je rozeběhnutý, no a ty se vymstilo, ale stejně ho zabiju. Sakra, koukám na něj jak pako, jestli ho to trefí a zapomínám utíkat. No je to hej. No asi mu to trošku víc ubírá, no. Ale že by to bylo nějak úplně šílený, no nevím. Každopádně u té báby by to bylo dobrý. Z toho důvodu. Že to hodím do dálky. Ona mě nesejme. Ale u toho klíčníka, jeřábníka, třeba když ho trefím, tak on odjede nahoru, kdyby tohle dělal. By to šlo? Bych to chápal. On zalez, neumřel. No, aby mě později zabil. No to nezabíjí, jo, zase, protože mu to střílím centimetr před čumákem. Nějaká lítající želva, nebo co? A teď si doplním doplna. A začnou golfovat míče. Ty
Tyhle ty fialový mám rád. Ty tak vždycky zabrzdějí před nosem vždycky. Akorát ty nesmím nechat rozkoukat, jako třeba teď, protože pak vystřelej a to není dobrý. Než... Já když chci vyskočit, tak on prostě nevyskočí hned. On nejdřív jako pokrčí kolena a potom teprve vyskočí. Vypadá to hezky, realisticky víc, ale hratelně to kazí. Potřeba by vyskočil okamžitě, když zmáčknu. On se tam ještě pokrčuje v kolenou. No. To bude zlý zase s těma rybama. Ne, já jsem přišel nějak pozdě. Tyhle taky nejsou dvakrát dobrý, no. To bych si tady mohl nabírat body milionkrát. Mohl? Akorát, že je to na nic, protože další životy už nedostanu asi. Tak tohle radši zabiju, ať mě tady neotravuje. Já teďka rychle poběžím, oni mě přeskáčou. Akorát tam zase spadnou do bažiny. Respektive mě schodějí. No, protože tady nejsem nikde v bezpečí, ale takhle v prostředku a modlit se. No, to nepomůže modlení. Aspoň bej v prostředku a doufat, že dojedu aspoň do konce. Že mě neumlátí, že oni mě umlátí. Rychle seber to a utíkej pryč. Přežil jsem. A je to tady. Jo, pšoukař, ten by měl být v klidu. Ne, třikrát to zkoušet nebudu. Čtyřikrát stačí úplně v klidu. Takhle pokračovat, až dokud neumře. Šlo by i víckrát, já to vím. Nepotřebuju. No, podle mě to bliká jenom tak nějak náhodně a kolize nejsou úplně tak přesný, naštěstí pro mě teda. Určitě, teď jsem si odvážel seknout o jednou víc. Ale vyšlo. Já furt nevím, jestli náhodou se nemůžu dvakrát, když dám dopředu, rozeběhnout. Mně přijde, že někdy si omylem dám dva... Jak to ty parchante? Už byl pod zemí. Dvakrát dopředu a ono se mi zdá, že běží rychle, to musím ještě změřit. Protože se mi zdá, že se mi to zdá, no, a to, že jsem mrtvej, to už se mi nezdá. Tak teď už ho můžu dořezat zase, když má plnou životnost. No, stačilo jednou ho tady dořezat, takhle úplně normálně. Zbytečně ztracený život. Běhání musím otestovat. Jsem ve čtvrtým, to je ten, ta věž. No, to je ten jeřábník. Počkejte, já tady potřebuji testovat běhání. Chodím normálně. Myslím, že to nebude mít žádný vliv. Ne, tak se mi jenom zdálo. Život, jo. To je škoda, mohl jsem mít. Hodně jsem jich mohl mít, asi 5 už. Kdybych neumíral. No. Na začátku mám 3, za 500 dostanu další, to bych měl 4 a teďka za 2500 jsem bych měl 5. Ježíš, tady budou tam ty strkači.
Teď si zahraju já na jeřábníka. Nahoru skočit nemůžu. Parchanti vždycky tak mě obklíčej, to je nejhorší. Ty rychlý střídání těch útoků, to tady moc nejde. Zabiju tohle, tady mám klid. Můžu v klidu umřít. Vždyť jsem skákal, já jsem na to čekal, proto jsem ho ani nezabíjel. Že vyskočím a pak ho dodělám teprve, protože jsem neměl čas zrovna. Ne, ne, já tam nejdu. Nejdu. Prčic. Zadařilo se, ne, ne, ne. Teď je dobrý čas. Taky dobrý čas. Jsem skočil nějak moc brzo teďka. A jsem nevěděl, jestli ho mlátím nebo ne, jestli nejsem náhodou moc daleko. Tak. A teď. Teď tudy ne. Tady se praštím do hlavy. Tady na mě vyběhne ten pes. Já půjdu radši pryč. Tak, abych se zbavil těch dalších. Tam jenom jeden. Očekat nebylo. Tamhle nějaký kas. Kas tam asi nebude. Tady nikde život žádnej nebyl, takže nebude ani tam. Tady to je takový zdlouhavý tohle. Tady lezu nahoru a budu je tady furt dokola zabíjet. Takže já se to budu snažit urychlit a znamená to, že mě to zabije. To už vím dopředu. No je to naštěstí pauzne v tom slajdu. Takže já bych mohl udělat trošku víc kroků dopředu. A pak mě to zabije. Takže ne, žádný nic. Hezky pomalinku. Nahoře stejně bude nějaká jedna životnost, takže tohle to jedno zranění si vyléčím. Říkám po jednom. Nebo všichni najednou, ale abych je nemusel aktivovat. To by bylo nejlepší. Pak jsem moc blízko. No už jsem tady, tak předtím mi to připadalo hrozně dlouhý, já jsem se omylem otočil. Uf. No a mám plnou životnost, tak o co jde? Hrozně mi tady chybí nějaký... Co jsem to hrál minule za hru? To byla taky takováhle nějaká hra. Ale tam... Kromě toho blízkého útoku ještě to střílelo střelu do dálky, takže jsem s tím krásně všechno sejmul. Tady musím být už jeho blízko. No, takže nevím... Takže mi to ohrožuje hrozně. Třeba... Sakra. Takže na ty psy by to bylo dobrý. Bych nemusel... Čekat, až se uráčejí rozeběhnout proti mně a hned bych je sejmul. No to je taková pohodička. Sice mě na začátku hryzli, ale to jenom jsem nebyl připravený. Tak už zpomaluje, se mi zdá. Jsem tady. Počkat, doleva jsem chtěl minule jít a to jsem nešel. Tak se podíváme doleva. Ono tady není vůbec nic, tak to tam nemuselo být úplně vůbec nic, ani se tam posouvat. Tam bych dal aspoň, já nevím, životnost třeba. A oni dají dopředu. A schovávat si to nebudu, protože tady stejně nikdy nic není. No, parchant je řádník. No, tak teďka mě tady zabije. Nevím, co s tím. Si mě zabije ta koule, nebo to, jak on mě přejede. Co je zase? Windows blbý. Nevím proč, ale sebralo mi to fokus v oknách, že jsem se nemohl hejbát zrovna v momentě, kdy to potřebuju. Tak teďka se jenom tady skrčím někde. Ten parchant zrovna šel jinudy. Aspoň mě to nezabilo. Mělo zabít.
šance, kdy já mám možnost to sejmout. Ne, tak mě přejede i ten hák, tak já nevím, jak se z tohohle jako dostat. Fakt nevím. Jako jednou ho seknout a pak utíct a nějak ho zabít, ho přeskočit. Kdyby mě zabíjel on, že se dotknu jeho, tak bych to ještě pochopil. Že ho přeskočím, ale ten hák nepřeskočí. Přijede zleva. Já ho zabiju rovnou takhle. Aspoň jsem ho dvakrát trefil, no, jinak ho netrefím ani jednou a on mě, jo. Tak. No, teď už mě to tady nezabíjí. No, takhle to přeskočí, ten hák by šel. Ale když tam on hází ty koule, tak to je k ničemu. No, tak tohle nebylo dobrý a teď tam bude ta bába na konci. Jeden život. No, takže když nevím, jak mám zabít tohohle, toho asi bez ztráty života nezabiju, takže prostě se tam stejně budu muset připojit. No, se tam ani nedostanu bez toho připojení, takže to je jedno. Radši budu zabíjet všechny. Já mám totiž tady pořád takový pocit, že ono jich je tam nekonečno, těch nepřátel. Což asi teda je, ale nějaký jiným způsobem, protože když je vymlátím na obrazovce, tak už tam další nepřijdu. No, jich asi nekonečno není ani tak, protože já se vrátit nemůžu. Život. No, další. 4500. Takže za 500, 2500 a 4500. Takže další 2000 už asi nenahraju. A ježiš, já se zapluju do díry. Ani jsem tam nezaplul, když mě trefil, to je zázrak. Tady budou tyhle ty parchanti. Laserovací. Tak. No, to si brát nebudu. Když by to asi bylo dobrý. Ale myslím, že ta věc tam byla ideálně, že jsem nemusel táhnout přes celý level. Hehe, to jsem na to vyzrál. To jsem na to moc nevyzrál. Oni mě zdrhli. Ty parchante, jede. Ne, zabijte mě do nohy. Dobrý, jsou blbý. Tak co to dělaj? Co to mělo znamenat? Mají jediný štěstí, že mě to nezabilo. Nějak bych se musel stěžovat. Životnost. Dobrý. Žiju. Čekat. No tak doleva už se nepodívám. Jo, tady je ten šroub, který jsem si minule vzal, tak já si ho radši vemu. Kdybych s tím měl problém. S tím bossem. No když to vemu, tak já vlastně, když si... Já ho zabiju tím šroubem. Protože mám si na něm trénovat zabití bez šroubů teď, nebo potom. To je úplně jedno. No není to jedno, teď je jednodušší ho zabít se šroubem a potom, když tak, bez šroubu nějak, no. To je jako, kdybych ho poprvé zabil bez šroubu tady. Nechte mě proboha žít. Tady jsou tyhle ty parchanti. Tak ty mě žít nenechaj. To je marný, no. Ty mě navíc ještě obklíčej. No tak když ani není vidět, no tak to je ještě horší, no. Tamhle dole mu kouká noha. On mě sejme, když blikám. Se tam objevím a sejme mě. Jestli se zrovna trefil do toho momentu, kdy jsem přestal blikat, a tomu moc nevěřím teda. Zajímavý, že moje nohy nejsou vidět. A je teďka jo? Nějaký stín. A jeho nohy jo. A jo, jsou vidět. Já chodím o pixel vejš než oni.
No, teď zase mám poslední život. Ani nemám ten šroub už. Takže si to chtěj, nechtěj, budu muset vyzkoušet bez toho šroubu. Už i teď. Což se trošku bojím teda. Já ho zmrazím a ono to nestíhne prostě tak rychle seknout po druhý, no. No, konec a teďka umřu. No, je to tady. Je to tady. Takhle bych ji dokázal zabít, když půjde ze zhora, ale když půjde ze strany, tak to snad ani nejde. Tohle je furt šikmej posun, to ještě je dobrý. Ještě mohlo, nějak nemohlo. No to bude nadlouho a ještě mě stejně zabije. Ale není zase tolik nebezpečná. No. Tak jo, to půjde. To nebude tak hrozný. Jeřábník je horší. Tam se tomu vyhnout opravdu nedá. A tohle musím opravdu přeskočit. Ale bude jenom zdlouhavý. Dokonce si dovoluju dvě rány. Jenom mi nedávejte ty boční. Teď jsem se trošku vyděsil. Jsem se nemohl ani otočit, abych útočil. No tak, tuhle chci. A když tohle člověk bude hrát opatrně, tak sice to bude trvat dlouho, ale je to v pohodě. A jeřábníka nevím. Kolik bych potřeboval bodů na další život? Ale tuhá, no ten šroub vůbec nepomohl podle mě. Jenom to bylo bezpečnější, že jsem to mohl házet. Skoro bych řekl, že ubíral i míň. Že trefoval třeba jednou a já tak teď dvakrát. A kolik, že to bylo? 5000 život, potom 2500, 4500 a teď 6500, jo. Jsem sice v posledním asi. To bych ještě mohl dát, ne? Si myslím, že rozhodně jo. Že mám skoro 6000. Bych měl dva životy, no, tak to ale to bych se stejně musel připojit, si myslím. Tady na toho už taky znám taktiku, takže ten mě neohrozí tolik. Jako předtím. Do prčic. No tak mi spadne kapka na hlavu, no. Ano, naštěstí plnou životnost. Ten už zase jde zleva. A on toho nenechá, že ne, no. To vím. Musím si tady nadběhnout. To bylo blbě. Dobrý. Tady budou ty lítací saně. Ne, tady jsou ještě tyhle hodný blbí. Co je to bude drtit? Až potom přijdou sáně. Běžet, běžet, běžet. Tak toho uběhnu co nejvíc. Pokud jsem tady v bezpečí, dokud mi pomáhá strop. Už je konec, už se to jenom klepe. Tak přijdou zelený sáně. A ty nemám rád. Na ty nevím jak. Jak zaručeně. Že by mě nezabíjeli, když se jich dotknou. Tak to bych potom věděl, jak na ně. Ne, nechci, abych tam bylo 10.
vypadá, že mě nezabije, když se jich dotknu. Aha. No tak oni mě zabijí. No tak já nevím, co oni si vymýšlejí. Některá mě zabijí, někde ne. Že už jim to zase nevěřím. Tak hezky tam byla na ránu. No, tak dobrý. Game over, no. Zrovna, když jsem byl takhle daleko. Ale to stejně. Stejně bych umřel u toho bose, takže bych se stejně musel takhle připojit a stejně jít ještě větší dálku, takže... jsem se mohl rovnou zabít úplně na začátku. Prčic. 25 bodů. Ještě bych si mohl vydělat tímto způsobem tu pětistovku, že jo, to se mi minule, myslím, povedlo. Protože to je, rychle to tady nabírá body. 75. To je paráda. Tomu nebudu utíkat, to si tady rovnou naberu. Takže další život mám jistý. 125 bodů. Takhle trapně u takového lamáka. Stačí v hodinu předtím seknout a mu do toho sám naběhne. Já se na něj nechám sejmout. A teď nevím, jestli mi to dává body za ty zabitý ostrop, nebo ne? Asi ne? To zjistím teď. 325 a nic. No, tak to bych je zabil ručně, ale to je jedno, já stejně 500 vydělám, ale 2500 už určitě nevydělám, takže zbytečný tady je zabíjet ručně. A za chvíli život. A jestli ne. Jsem přesně věděl, že nemám dělat. Přesto jsem to udělal. 535 bodů. 4 životy. Dobrý. Že teď už jenom opatrně. Vítáku, pojď. Prčic. Tady bude ještě hodně, ne? Já jsem jich nějak utek dolů. Ne. No to jsem je asi táhnul přes půl levelu předtím. Za sebou. Tak tady jsem byl nějak takhle. Ve stoje. Když mi letí na hlavu, seknou. Tak to je v pohodě. Že bych ho mohl zabít takhle ve okně. Abych jim snížil morálku hned ze začátku. Vždycky, když začne padat dolů tím obloučkem, tak seknou. Prčic. Jsem si málem splet tlačítka a to mě tak rozrušilo, že jsem nevěděl, co mám rychle zmáčknout. To je tím, že jsem začal skákat. No. Já vím, že mám jít na druhou stranu, ale stejně to zkusím. Ty už mě nepřekvapíš, teď mě překvapí jenom saň. Která tady doufám nebude. Sakra. Do prčic. Dost bodů, že bych to dotáhl ještě na další život, to asi těžko. A už to začíná. Jiná muzika. Tak myslím, nic nebude, ne? Až se tady objeví ten boss. A teď ho seřežu na kousky a radši si k tomu kleknu. Takový dobře zabitelný boss, ten se mi líbí. A
nemusí házet ty šikmý nože, teda ty nože, co letějí dolů, ale šikmo. No, tak tohle byla sranda. Teď už to bude horší. Tady to bude vyžadovat dvoj skoky. Ty se mi občas, nevím proč, nepovedou. No teď? Teď zase? No prostě někdy se to nepovede. To nevím, jestli bylo dobrý. Bylo. Se nějak rychle zastavilo. Musí vidět, aby se zastavil, jinak běhá furt. Už mi zbytečně úplně ubral. A zase, to, mě to prostě občas ten dvojskok neudělá, asi protože ho dělám moc nízko, nebo já nevím. Když už padá moc dlouho, tak to asi dvojskok neudělá. No. Některé ty hry to tak mají. Musím, pokud skáču ještě vysok, dokud letím nahoru, což tady teda není úplně. Skočím, padám dolů a už to neudělá. Pokud letím nahoru a trošku padám dolů. Když trošku padám dolů, tak ještě jde udělat ten skok. Ale když padám díl dolů, tak už nejde. Tak co bude teď? Mrazák byl. Jeřábník už bude. To snad ne. Ne, tenhle ten pšoukař. Je v pohodě, jenom zdlouhavej. Když se tady nezamyslím, tak jde dát bez zranění. A šel by dát ještě rychlejš. Bych k němu skočil na to druhý chapadlo. Možná i na to první. Teď kdybych skočil, tak teď už bych tam mohl bejt. Mohl bych mu dát 3 rány místo 2. Radši nebudu měnit taktiku. Nebo to zkusím. Uf, ještě se vohnal. Nemůžu tady vymýšlet blbosti, ne, pomalu hezky. Už stačilo, že jsem mu teďka dobře naklepal. On se pak vožene a zbytečně mi to ubere a pak nezabiju, já nevím, toho jeřábníka. Dvakrát stačí. Teď se vožene. On by se vohnal, já už vím, proč on se vohání. Protože já když do něj sekám, tak já ho zabrzdím. On potom díl teda čumí a ještě se vožene a došáhne vejš, protože je vejš celkově, zapauzovaný nahoře. Když to, když ho nechám, tak on zajede dolů, vožene se taky, ale to už je až někde pod podlahou. To už není vidět. No a teď bude jeřábník. Ten je zabije, ale mám 4 životy, takže to přežiju. Pak bude bába, to je v pohodě. A pak nevím, co bude. Jede zleva, že jo? Možná během toho, co tam jede, tak jsem to měl už přeskočit. Přijede zprava. Zabije mě. Tak jsem měl taky přeskočit, ale on někdy jede nahoru. Nebudu vymýšlet novinky, protože... Teďka přijede zleva, že jo? Prčic. To bylo zbytečný. Nechat si to spadnout na hlavu. Takhle se to má dělat. Už jsem na to přišel. Klíč je v tom příjezdu. No, ale teďka teda... Tak furt jsem na to nepřišel. Přišel jsem na to, co udělá, když jede zleva, tak ho přeskočit nejdřív. Ale když přijede,
zprava. Ne, když přijede, zprava, to by znamenalo, že ho musím přeskočit taky, ale nemůžu do něj sekat. Ale přežil bych to. Tak leda tak. Takže jdu za bábou. Tak uvidíme. Doufám, že nebude. Bude jezdit ze zhora nejvíc. A ne ze strany. Je tady bába, že jo? Jo. Zatím dobrý. Ani nevím, jestli mě zabijí, když mě přejede, ale myslím si, že jo. Jinak by neměla důvod ke mně jezdit. A nevím taky, jestli jde přímo po mně, anebo jde prostě nějakým směrem předem daným. Skoro mi připadá, že po mně vůbec nejde a jde předem daným směrem, tak proč já ji tady lákám na sebe vždycky? A ne. Ještě jsem si dovolil. To už jsem viděl, že je to váhy, ale aspoň jsem jí seknul. A úplně umírat bych tady nemusel. Zbytečně, radši ať to trvá díl. Když mám 3 životy. Ještě 2x ať jede ze zora, je to v pohodě. Zora. Ne, babo jedna. A je tuhá. Tak to docela je rychlejší než ta chobotnice teda. Silnou životnosti. Co bude teď? Ježišmarja. Něco novýho? Au. Ty děláš. Ty už ale děláš naváděcí blesky. Když děláš jenom tohle, tak by to mělo být jednoduchý. Takhle jednou seknu a pak jenom zvrhám. Skákat bych asi nemohl, neměl teda. On to trefí šikmo na mě. Je lepší jenom takhle utíkat. A to je hezky zpracovaný, že ten blesk má vždycky jinak udělaný. Tam, kde jsem já. Ale ne úplně do mě, to už hezky není. Radši budu skákat. By mělo taky, jestli se nezblázní a nezačne dělat něco úplně jiného. To bosové rádi dělají. Mě láká skočit 2x, ale to dopadne zle, já to nebudu dělat. Když tohle funguje, budu to opakovat. Teď to bylo zrovna, jsem byl tak krásně připravený, no a stejně kuchnul. Stačí jedna rána je po mně, už by mohl zařvat trošku. Jsem skočil docela brzo. Oprčit, taková škoda teďka. Ztráta útoku. Umřít. Už nic novýho nepředvedeš. No prčic, ne já. Oni to zase blbě pochopili. On měl umřít. A to bylo tím, že jsem moc brzo skočil. No, on to namířil na mě a pak jsem dopadl přímo na ten blesk. Když jsem zase nechtěl skákat, aby se to nestalo, tak se stalo tohle. No, ale jako už je tady dlouho.
opravdu mám skákat víckrát a sekat do něj víckrát. Nebo prostě má víc životnosti, protože je to závěrečný boss možná. Se objeví někde tady, byl dvakrát vlevo. Si dovoluju, začínám si dovolovat. Věřím tomu, že se nezblázním. No, tak jako trefím ho dvakrát, ale on mě taky potom. A je tu hej. On zmizel, on neumřel. Doufám, že to byla jeho smrt. Porazil si rivala, Warlocka. Mírumilovní dny se vrátili k vampírům a monstrům. Tak monstra mají teďka klid. Počkat, nebyl to nějaký člověk hodnej. Jsem hrál za temnou stranu a porazil jsem hodný lidi. Ty monstra se teďka rozšířejí všude. Aha, a hraju znova, že jo? Já jsem se vrátil. Warlock je zpátky. Myslel jsi, že jsi mě porazil. A Warlock jako nevypadá jako hodný člověk zase. Jsem mnohem silnější, než jsi myslel. Teď tě zničím. Jasně, takže teď to bude chtít, abych to hrál znova, ale na těžší obtížnost. Cože? Ježišmarja, ne? Ono to pokračuje. Ty jsi další boss. Tak to jsem teda nečekal tohle, oni nejdou zabít nebo co? Jdou zabít, ale blbě. Já tam radši nechám. Budu zabít jenom jeho. No, to bude jednodušší. A hlavně bezpečnější. No, tak jako nevypadá to docela těžce, jak sliboval. Radši budu dělat ty dva útoky, nebudu se snažit o třetí. No to myslím stačí. Pak aby oni šli vždycky stejnou cestou oba. Abych je mohl takhle krásně přeskočit. To v klídku. Típnu. Došel mu signál. Ještě ho vypnu. Monster in my pocket. Titulky. To byl závěrečný dvojboss. Takže dohráno, ale já jsem se jednou připojil, že jo? To je škoda. Myslím. Nebo ne? Myslím, že jo? Jo? Asi. Jo, no, připojil jsem se. A pak jsem dostal ten život za 500 bodů, rychle. Ale to by asi šlo dohrát. A nejvíc mi tam dává zabrat ten jeřábník, no. Ale asi jsem zjistil, jak na něj. Že prostě, když on tam přijede, tak ze strany. A ne, to tak, nebo jo? Když přijede ze strany, tak ho rychle přeskočit na druhou stranu. A on pak odjede nahoru nebo na druhou stranu. A mě to nezabije.
Když přijede zprava, tak já bych udělal to samý, ale během toho do něj nemůžu sekat. Ale aspoň mě nezabije, že mě nepřejede tím klíčem. Nebo hákem. A on tam přilítne tak strašně rychle, že no jako asi jediná věc je to, která mě napadá, jak ho takhle zabít, bez toho, aby mě tam umlátil. No. Ale jinak celkem v pohodě, bosové. Nejvíce mi líbil ten první, teda. A zajímavá věc, že hraju prostě za monstra v kapse. Z kapsy, teda. Protože všechno v ostatní prostředí je obrovský. Líbilo se mi to, že jsem tam mohl jít po tom zábradlí anebo po těch schodech. Takže je to takový hezky zpracovaný. Sice některá ta grafika vypadá šíleně, třeba to zelený pozadí a tak. Někde zase ty plošinky vypadají jako plošinky a přitom se tam skočit vůbec nedá. Ale zase není to potřeba, když se většinou chodí normálně po zemi, takže jenom jako, že to vypadalo. No. Potom jsem nepochopil moc ten klíč, pořád mi to přijde nějaký divný, jako vzít si ten klíč a přijde mi, že je tam jenom k tomu, abych ho prostě hodil a sejmul třeba víc nepřátel najednou. Jenže on ho hází takovým divným obloučkem, že ty, když jsou ty nepřátelé přede mnou nějaký menší, tak je přehodím a vyplejtvám si ten útok a oni mě pak klepnou. Když to, kdybych normálně mlátil před sebe, tak je normálně v klidu zabiju. Takže ten klíč mi přijde divnej. No. Nevím, co to má znamenat. Ty obyčejný nepřátelé, to vypadá, že to zabíjelo rychlejš, ale jak říkám, blbě se s tím míří. A moc to v, tomhle, v těch levelech ani není, takže nevím, no, co to mělo být. A to jako hrát už dál nebude, nebo co? Ne, to člověk dohraje a skončí na tomhle a musí to resetnout, když chce hrát znovu. Jsem chtěl ještě vyzkoušet, jestli to jde pro dva přímo na jednu, já to ještě vyzkouším. Protože jsem viděl, že na té obrazovce je místo pro ty statistiky druhého hráče, takže to vypadá, že by mohli jako oba najednou hrát, což by bylo vždycky, to je vždycky zábavnější, ale bylo by to taky lehčí možná, anebo taky těžší. Záleží, jak je to udělané. Ne vždy znamená, že když dva hráči hrajou najednou, že je to lehčí. Se jinak posouvá obraz a tak. No jo, oba najednou, tak to je super. Nevypadá, že by tady bylo nějak víc nepřátel. Možná se mi to jenom zdá, že si to nepamatuju. No. Tak to je dobrý. Ale asi těžší to bude třeba u těch přeskakovacích levelů, kde jsou ty díry. Ono jich tam zase moc není. No a ta animace se mi líbila tady u toho červeného, jak mu vlétá kápě. Ale u toho modrýho teda nic moc. No. A on je vyšší. Ale to nevím, jestli ty kolize bude mít taky vyšší. Ale nějak jsem to nepozoroval. A tomu červenému, jak doběhnu, zastavím a ještě mu jako splihne ten plášť. A teď by ještě, jsou tam takový záchvěvy, jako že tam vítr, že mu to s tím mává. I když se nehejbe. To je takový malý propracovaný věci. To je pěkný. No tak to by bylo všechno. Pěkná hra. Akorát podle mě asi moc lehká, protože jako když to takhle jednou dohraju, tak znova už, jako kromě toho prvního bose, který mě bavil nejvíc, jako to možná jako dohrát to bez připojení, to jo, to by se taky dalo, no ale copak, bych chtěl ještě nějakou větší výzvu. No. Takže to by bylo všechno. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, případně si pořídit hru na přání, kterou zahraju. Jako to udělal Filip s touhle hrou, která se jmenuje Monster in my Pocket. No a příště se uvidíme zase u nějaký další hry.